úplně pochopíš, že on si to myslí, že když to má 7. třídu a má to základy angličtiny, to je všechno. Ne, kresem, on chce, aby jsem dal klasy, vole. Hej, piču. Nalož mu, nalož mu, nalož mu, jen. Tady ten zombie mod je podle zombíku, který je přes 37 lety. Předtím nebyly žádný skurvený klasy, vole. Počuvaj, abys, ve, ty jsi dosral celé to, ve, to není zombie mod, taky, jak to bylo, ty jsi to odsral absolutně, ve, to je... To je neporovnatelné s minulým TVS, to vyvedení, to je všechno, ty na hovno. Já jo, taky já se přidám, jestli můžu. Jako TVS, jako já souhlasím, to být jako něco špatný, ale když to srovnáte, když se jít s dobou, jako když můžete jít na to, když můžete jít pátno. Ale Veganek, nemáš pravdu, já jsem to hrál na TVS před rokmi, to bylo úplně jiné. To byl prostě portál, kde se nedalo porovnat s jinými a teraz je to co? Veď to je hovno prostě, to je nic. Aby za tých sněch se tu něco dosral. Slyšíš mě? Ano. Prostě říkám, musíš se jít jako s dobou prostě, protože když jsem že Battle Force s tou dobou jde a ostatní portály taky co mají, jako různý světový. Jako server a takhle na sebe. Tak proč může jít DVS, jako kde si, když tady hrálo 50 a 60 hráčů na serveru pro slotu. Ale já jsem byl admin takový na zapariť. Jasné, ale já jsem byl admin takový na zapariť prostě a to... To bolo najlepšie zombie, jaké bolo, aj TVS, ale teraz čo tu je z toho TVS, veď tu nič, veď tu nikto nehrá, je to proste, aby ty si to dosral, sám. Svojím prístupom, ale svojím vedením, svojím výmami. Že vy teďka ste zvykli na nejaký ultimate sračky ruský, vole, tak to jako, jako dobře ty no, ja mám radšej zombie, kde používáš mozek. Ja mám radšej zombie, kde používáš mozek. Já bych, já nechci říkat, že to špatně, ale pochop, jestli chceš tady nadat lidi, jako mám Battle Force nebo jiný servery prostě, co nechci, se musí nechci dobu, takový prostě, lidi, tak, jak já nechci takový lidi, a když se podívám na Battle Force zombie, tak tam není větší nikdo právě, že naopak. I když to nastavuje pokud, tak tady... Ale furt tam hraje, furt tam, když tam chodil, tak tam furt hraje mnohem víc lidí než tady na to Battle Force celkově, na celkově na Battle hraje víc lidí než tady. Ale tam aj vždy bude hrať, pokiaľ Abyss, počúvaj, pokiaľ Abyss bude taký ľahostajný a bude si myslieť, že admin nemusí mať rešpekt a že admin nemá dávať bany za nič, lebo SKB je jeho miláčik, tak takto aj bude. Lebo on povedal, že admin nemá mať autoritu, lebo admin je nula. Tak ja potom neviem, kde sme, tak keď admin nemá mať autoritu, to čo je... Admin nemá mít autoritu, admin má hned dodržovat pořádek na serveru. Proč by měl být něco jiného? Admin nemá mít autoritu, abys, tak ty si zavodil. Admin není o egu, ty kriple. Tak počkej, kripl si ty, ve, ty máš jaké zkušenosti, teraz si přišel do CSK a sa hraješ na veľkého, bo máš peniaze. Kúpil si servery a hovno, nič je z toho, nič prostě, to nikto veselé. CSK hrajú díl, než ty vůbec ses narodil, vole. Hraju to kdysi a měl to radši, vole, lidi. Ale já se nechci hádat jako, ale to je jednoduše prostě. Jestli pak jako, aby se tenhle server rozběhnul, protože musí se pro něco udělat. Jestli za to můžou jít ostatní servery a můžou mít prostě tohle a lidi to baví, tak to se tak by taky mělo být. Jak chceš ty lidi přehnat prostě, nemůžeš, lidi prostě budou tam, kde se jim to líbí. Když se ale... mít zombie klasy a takhle, tak se pak nejdi. Prostě já se nedivím. Když se pak sem budou chodit a server bude prázdný, jako já jsem souhlasem s Orange v tomhle. To, ale toho to jako upřímně nevadí, že jo, já nechci vztahovat nějaký kretény děti. Ale počkej, dobré, Abyss, ale já tě chápem na jedné straně, ale ty chceš mať furt svoju pravdu a nikomu jinému za pravdu nedáš. Ty si myslíš, že jsi nejlepší, ale nie si, chápeš? Lebo to se bylo jiné. A jiné toto bylo všetko. Asi takhle. Počúvaj, ještě dobře. Keď tu bol Shanky, počúvaj. Keď tu bol Shanky, tak prostě to tu behalo tak, že tu bola taká autorita a všetko, tu si sa musel dostať všetko, prostě nejak teraz prídeš, požiadaš si opravu a zoberieš každého dementa, chápeš? A mňa vyhodí za to za primitívny debilný ban, ako mne to je jedno, dobre vyhodím, ale ten server ďaleko nepôjde, toto za chvíľu ti tu už nikto nebude hrať. Pred týždňom tu hrali 15, dnes tu budú hrať 5 a na budúci týždeň tu nebude nikto. Hele, tweety byla největší sračka jako Battle Force. Nikdy jsem na tom serveru nehrál. Protože jsem ani nechtěl, protože tady byla autorita, byla tady píčovina.
Nejlepší servery byly kdysi, kdy to nepatřilo pod žádný kretenský tak portál. Ty sračka, a jenom jeden člověk vlastnil svůj server, o který se staral. A bylo tam prostě v pohodě, byla tam parta, a ne kretenský server, vole, komunita. Nul. To prostě je o ničem. Ale ty prostě nevíš, co rozpráváš, počúvaj. Jak budeš povedať, že Twitty je sračka jak Battleforce? Když kdy tady hrálo lidi, tak tady byl server 60 slotů, 50, 60 a hrál tady bylo tady plno. To bude prostě každý den prostě. Ty si normálny, čo si teraz jak ti môže byť, jak ti môže byť uprdele, či sú tady lidi alebo nie sú. Ty si normálne dement. Ja iné slovo, jak ty si dement. Já nepotřebuji přitahovat nějaký prostě chudáky, vole, prostě chybí. Dříve tady hráli... Ale ty chudáci, ty dement, počúvaj ma. Ale ty chudáci ti zaplňují server, chápeš? A tak tu nemáš nikoho pomalý. Já jsem zvyklý na 20 a plus, ale ty si prostě tvrdohlavý, ty si nedáš povedať o nikoho, ty si myslíš, že si najlepší, ale nie si. Jasný, Orange, určitě. No a zase vidíte za pravdu. A prostě mám pravdu, lebo vím, že mám pravdu. No jasný, máš pravdu. Ale má váhu maximálně hovna prostě, já se nebudu přizpůsobovat nějakým lidem, jo. Prostě když si to lidi hrávali takhle, jak jsem řekl, hrávali to s mozkem, tak buď to tu nikdo hrát nebude, a nebo prostě asi trhnou. Mě to je uprdele. Já to nedělám, já si nebudu přizpůsobovat jako. Keď ti to je uprdele, zru všetky servery, na čo? Na čo potom ich máš? Na čo, keď ti to je uprdele? Počkej, server je Battleforce, jo? To sa mi A s čo rozprávaš? Ja som na zapariť bol admin, ale tak tam boli iné pravidla, jak tu. Tam som sa nebal dať proste ban. Super, že sa pohľadí na prostredný portál, než tohle. A dřív byla taký ale ja sa rozprávam, tam by som stane s tebou. Já nechci říkat, ale stavujete si třeba zombíky na různých serverech, třeba německý, nebo tamhle, různý servery, německý portály, německý herní, kde se hraje Counter-Strike, zombie a takhle. Srovnejte to. Jak to tam běží prostě, jak to běží tady, jak to běží na Battleforce. Srovnejte to a řekněte mi, kde, jak se dostalo Twitter do prdele za poslední dva a půl roku, se stalo Twitter do takový sračky, že to řeknu, jako... Prostě úplný, ale, úplný dno, hala. Vegánku, řeknu ti to takhle. Já neříkám, že to zvíte, ale prostě... Počkej, před čtyřma roky vyšel patch na CSko. Opadlo v 85% lidí. CSko už není ani v top 20 nejhranějších hrách, už je to v podstatě níž. Je tady kolem asi 20 tisíc lidí. Ale co rozmáš, abychom teda jsem pozeral statistiky a je v top 20 CSko, je. Je v top 20, tady nerozprávím debiliny. No tak to možná, ale není tam rozhodně vždycky. A je možno v prvej peťke CSko. Je v tom. Je kolem, je to desítky, když jsem se díval. CSko se furt hraje jako. Je to jedna z nejhranějších her. Tak. Já nechci prostě říkat, ale prostě, když má prostě, taky přístup. Prostě server je jiný, já jako neříkám, že to špatný, ale... Prostě musí se jít trochu z dobu, aby se nahlili lidi, klidně i blbý prostě, ale když ten server nemá lidi, tak si mu fakt věří, to musí vyhozený ale tak věř, aby zase, pak se prostě aby se, já ti dávám za pravdu, jasné. Ty se snažíš, ale... Jsou asi 13. Teďka je 13. Zrovna protože jsou jako volno. Ty se snažíš, ale tak například, keď Escape-ovi odpustí všetky hriechy a je ostatným hráčem, tak to potom kde jsme, věř. Sa něco dojde, tu nehrají ľudia. Tak jenže více, ty tady nechápeš do souvislostí. Dej permanent escapeovi. Nepřijde sem Hemier. Nepřijde sem Lipso. Nepřijde sem nikdo z tady děch. Ale dobře, počúvaj. Ale ty to zober z druhé strany. Tak on si tu bude robiť bordel. On si bude obchádzať bany a ja mu nemám dať perma, lebo on tu priniesie ľudí, hej? Tak ty si ako normálny. Ja bych nenazval obchádzaný bany. Hele, já taky vlastním více s tím účtu s CSkem. A jako když se připojím pod jiným, tak to nevím, je jedno, on obišel ban, on se přidal si na druhý s tím a obišel ban. Ale proč by to měl obcházení, on si tu hru legálně koupil, druhou, no a co? Ale jasné si legálně koupil, ale on obišel ban, nemá si aspoň dávat také jméno, chápeš? Nemá se připojit na server za ten jeden den. Moja chyba to není, tak je to v pravidlách a odjak život tak bol na každém jednom serveri. Obcházení banu, permanent. Ano, že to je obcházení jiného typu, ty vole, ne, prostě, že si koupím, že mám svůj vlastní několik koupení tohle účtu, víte, já jsem zaplatil Valve, abych mohl...